Vás teď přijmu, kluci. Ty vado. Ahoj, ahoj, zdravím Prvně tady. Čau, čau. Druhej. Tak jste tam dokonce, jak jsem si to představoval, aby David byl na levo a Dan na pravo. Takže hele, takže abych vám hosty představil, tak na levo vidíte hradeckého forwarda Davida Jurčenka, kterému je 18 let a hraje za repre U18. A napravo vidíte levého obránce Daniela Kutíka, kterému je 17 let a hraje za repre U19. Tak jsem to snad všechno řekl dobře, nebo jsem něco zapomněl. Super. Všechno výborně. Jo, tak nám ještě napište, jestli funguje zvuk. A myslím, že kluci jsou vidět dobře teda. Tak nikdo nic nepíše, tak asi dobrý. Tak hele, tak já to budu kombinovat nějak s těma otázkami od fanoušků. Když tak ještě můžete psát na otázky na kluky. Já to nějak buď během nebo na konci klukům přečtu. Takže kluci, vždycky začneme, že bude začínat David a Dan bude jako druhý, jo? Aby to bylo nějak po pořadě, tak... Tak Davide, tak nám řekni, kde jsi začal s fotbalem. Moje fotbalová kariéra začala ve vesnickém týmu, to je Sokol Hořině Ves, kde jsem přišel asi v 8 letech. Šel jsem tam kvůli tomu, že to hrál můj nejlepší kamarád, takže všechno, co měl on, tak jsem musel mít i já. Takže jsem šel hrát fotbal, protože šel hrát i on. No a začalo se mi to líbit. Začalo mě to bavit a hrál jsem v Hořiněvsi asi rok a půl. Pak jsem hostoval i v Černilově a pak v 10 letech jsem šel na přestup do Hradce. A to je tak nějak asi vše v začátku kariéry. Čekaj, někomu tam něco hučí, já teď nevím, u koho to je, jste to u Dana. U mě to není. Není, to bylo... Jako já taky nic. Alebo to bylo ty... Nebo to bylo určitě ty AirPody, jak jsem říkal, že jo? Tak uvidíme. Kdyby byl nějaký problém se zvukem, tak nám to napište, jo? Prosím vás do komentáře. No, no tak teď tak řada na to běda. Já od 3 nebo od 4 let, teď se nejsem jistý, ale začínal jsem ve vesnici ve Lhotě pod Lipšany, kde jsem už jako tak nějak prostě se začínal, ty základy a tak. A pak se mě vytáhli do Hradce na chvíli a tam jsem to ještě nebyl takový jako rozhodnutý, že bych šel do toho nebo ne. Takže jsem se vrátil zpátky a šel do Hloty a pak jsem to do Roudnice. A v Roudnici jsem šel do Hradce Králové, teda z Roudnice a tam sedím do teďka. Asi v 11 letech. V 11 letech říkáš, ale jsi říkal v 10, že jo? Tak jsi tam šel. Jo, já jsem v 10. Já se musím smát těm komentářem, co tam kluci píšou. Jo, tak nějaký jsou tak pěkný, no, a to asi radši říct nebudu. Ale, no tak jo, hele, tak asi není tajemství, že jste podepsali vaše první profesionální smlouvy. Není. Jo. Sedí to, jo. Jo, tak s Hradcem vlastně, a takže můžeme vlastně říct, že trénujete s Ačkem, ale hrajete za U19, nebo já jsem vlastně teďko postřih, že bylo nějaký jako v podstatě loučící se video, dejme tomu. Jo, je to tak. Takže se něco mění, nebo no, máte? Má to být dohodnuto, že trénujeme s A týmem a zápasy bychom měli hrát za Bčko, ale teď jsme byli pomoct naší 19. Hráli jsme 3 zápasy za ně v lize a ještě jsme byli, já jsem hrál za U18 ročník, kde jsme vyhráli, takže byl cíl splněn a uvidíme, jak to teď s námi bude dál, protože teď máme odjet hlavně na reprezentační srazy, takže uvidíme, jak kam nás zase pošlou hrát. No jasně, no. Takže jste takový, kam vás pošlou, tak tam jdete. Ale jako teďka by měla být přednost, to B, ten B tým teda by měla být teďka přednost k nám. No počkej, a vlastně Hradec je furt v MOL Cupu, tak nevíte o nějaký možnosti třeba, neřek vám no, o tom někdo, že byste taky mohli naskočit na pár minut. Reprezentačním srazu. Takže, no počkej, ty vado, počkej, Hradec rezervová v semifinále, že jo?
No tak až pak ve finále, když tak, ne? Jo, jo. Si... bylo by to pěkné. Rozhodující penalta, hele, v nastavení. No tak jo, tak hele, nejdřív se dostaneme ke škole a pak se dostaneme i k té repre, který mám až trošku dál. Takže jak to máte vlastně se školou? Jestli Hradec vám nabídnou nějakou svoji školu, jestli vůbec nějakou má, nebo jste si šel každý, jak mám chcete. Mám začít? Vybral jako střední. Jo, takže no, já jsem se na střední školu hlásil jenom podle toho, jak nám umožnila ta škola spolupracovat s klubem, protože ne každá škola to v Hradci umožňuje no. A jelikož bychom měli větší absenci, tak ne na každý škole by to šlo. Takže jsem se rozhodoval mezi asi pěti školami a rozhodl jsem se pro stavebku a obchodku. Dostal jsem se na stavebku, takže mě tam chtěla, abych tam šel mamka hlavně, já jsem tam moc nechtěl, ale nakonec jsem rád, že tam jsem, protože aspoň něco zase umím do budoucna za obor. Jako nějaký komentáře, co tady jsou docela hustý, no. Pro kolik máš škol, Dané? já jsem prostě to. Byl nejdřív na maturitě, na strojírenství a to prostě nějak nevyšlo. Takže jsem jako šel na učňák a teďka, jelikož jsem už v tu chvíli hrál za Ačku v Hradci a tam byly dopolední tréninky a tak a tam jsem musel mít ty praxe, no, vlastně, to jsem prostě nestíhal ohledu toho, takže mě zařídil jakoby Hradec učňák na Pouchově a tam to teoreticky teďka všechno stíhám. No počkej, takže zhruba v kolik je třeba v Hradci střední, no, takhle orientačně? Střední škole hodně, no asi... Tak. Nevím, tak přibližně třeba 20, já nevím, možná 15. No a ty jsi, Davide, zmínil třeba jako no, 5, že jsi se rozhodoval, jo. Takže s nima jako nějak třeba spolupracovat. No, právě jenom mezi asi mezi pár školama asi to je jenom. Asi. No tak, ale tak 5 je docela dobrý číslo, no, víš co, jste si jako mohli vybrat. No já jsem třeba chtěl jako úplně někam jinam, ale to nebylo jako ani v nabídce, takže... se by ten výbor dost zužil. Jo, takhle. Ale jsem rád, že jsem tam, kde jsem právě, no. No. Počkej, Adane, ty jsi říkal, že Ačko má teda dopolední tréninky. Že nějak, prostě dopolední tréninky, když není zima, no, ráno. Když není zima. A když ta 19 nebo jste byli v 18 nebo tak, jo, tak tam je to odpoledne. Tam se pošlou prostě trenérovi rozvrhy. Do kolika má a podle toho se udělá ten tréninkový plán, aby to všichni stihli. Jo. No tak školu, hele, tu už jsme probrali. Tak někdo se tady ptal, jestli jste vlastně dělali něco navíc, protože můžeme říct, že patříte mezi, abyste nebyli nějaký nafrněný, ale patříte mezi asi největší talenty mladý, co se týče vraci. Tak jestli jste dělali něco navíc, protože vám nabídli vlastně tu první profesionální smlouvu jako Hradec, tak co jste pro to museli obětovat, abyste tu smlouvu tak získali? To je jasný, já si myslím, že v dnešní době, když člověk nepracuje navíc, tak se nedokáže moc jako dostat výš. V dnešní době je taková konkurence, že je tady každý fotbalista, že jo, skoro a prostě dostat se na nějakou úroveň je jako dost těžký a potřeba pro to něco dělat, no určitě makat na tréninku na 100% a samozřejmě dělat i věci po tréninku a prostě přistupovat k tomu zodpovědně. No, tak počkej, tak ty seš třeba útočník, zahraš křídlo i to, jo, jo. Hrota, že jo? A tak si třeba pracuješ jako nějak individuálně na nějaké technice třeba. Určitě no. Ze začátku, když jsem byl menší, tak jsem si platil normálně individuální tréninky, kdy jsem rozvíjel hlavně rychlost, protože útočníka to je samozřejmě jeden z nejdůležitějších faktorů. A samozřejmě jsme měli spoustu individuálních tréninků na střelbu, techniku, v rychlosti, zakončení. S trénérama jsme měli možnost hodně, takže to bylo právě dobrý, že nás to posouvalo dál. Tak já jsem dřív nic moc jako navíc nedělal, tak jsem byl takovej ještě línej, dá se říct. Takže tak, opravdu. Takže jakoby tak. A asi zlomilo se to ve mně v 15, myslím v 15, přelom 15, 16, když jsem na sobě jako začal tak nějak pracovat a vyplatilo se to.
Je to prostě živoucí důkaz, že prostě když se na sobě pracuje, tak to někam jde dotáhnout. No ale takovej Kůťa třeba musím zmínit, on je jako fakt velký talent. My jsme právě, když jsme hráli ještě za vesnický týmy, tak jsme hráli proti sobě, že jo. A hnedka jsem věděl, že když přijede Kůťa, tak je to, když to mám tak říct, je to v prdeli, protože on vyhraje nejlepšího střelce a ještě s týmem vyhraje trofej, jo. Takže Kůťa byl takový můj menší vzor, když jsem byl malej. Docela jsem k němu zhlížel a postupem času jsem se chtěl jako vypracovat na stejnou úroveň a jak je vidět, tak všechno, když se chce, tak jde. Takže Kůťa je takový talent od pána Boha. No hele, ty jsem zapomněl tu otázku, na kterou jsem se chtěl zeptat, ale ještě tady mám jako individuály prostě, tak to jste nějak odpověděli, že prostě musíte makat i že nejde jenom trénink, musíte i prostě ve svém volném čase, dejme tomu. Jakoby já, když tak musím říct, tak celý den jenom jako ráno vstanu a trénuju a takhle to mám každý den. Trénuju na tréninku, pak jdu po tréninku, znova trénuju a jako škola fotbal, no, tak nějak nic jiného ani není. No a hele, jo, jsem se vzpomněl, když se vrátím k pozicím, tak jak jste to měli? Hráli jste už odmala ty své pozice, nebo se to nějak vyvíjelo? Tak Kuťo, začni teď. Jo, tak... já teda obránce. Jsem hrál levýho záložníka a od v 15. Jsem, myslím si, že poprvé nastoupil na levýho obránce a od té doby jsem tam zůstal. To je tak nějak všechno. No. Jo, a já jsem tak nějak odmala, já jsem dělal techniku s balonem příšerou, protože říkám, já byl jako talentovaný, jako určitě mám nějaký talent jako celkově na sporty, ale s balonem jsem se ze začátku moc nekamarádil, takže jediný, co jsem uměl, tak je všem zdrhat, takže jsem šel prostě na křídlo a takhle jsem dával odmala všechny góly a postupem času jsem se vypracoval a pak hrál jsem, teď hraju zálohu. Hrál jsem hrot hodně, když jsem byl malej, takže jsem takový, můžu hrát hrot, zálohu i podhrot, tak nějak už je mi to jedno. Nemáš fleka, hraješ beka, no, to je dobrý přirovnání, ale ale jsem to chtěl říct. To je mě ty komentáře jsem, tady nějak... Já vyvádějí z míry, já už to nesmím číst. No ne, tak jako musíme říct, že prostě nestačí jenom talent, jo. Musíš tomu i prostě dřít. A jaký jsou vaše třeba největší přednosti, kdybyste tak začni, dejme. Mohli být trošku tak moje konkrétní. Přednosti asi určitě rychlost, střelba a vyhledávám si dosti jako souboje jeden na jednoho na hřišti a no a samozřejmě síla asi a nevím, no tak nějak asi tady ty tři. No, tak u mě to je tak, že prostě no, taky rychlost hlavně a jeden na jednoho polejně, abych se rychle dostal k prudkému centru do vápna. A hlavičkování je taky moje dobrá přednost. A to je víceméně, dá se říct všechno. No asi jako ofenzivnější teda. Ofenzivním. Já jsem vždycky, když jsem byl na tom backu, tak jsem měl problém vždycky bránit. Takže jsem se navyknul, že prostě hlavně odbránit to, co je potřeba a pak až jít do útoku. Takže takhle to bylo nějak. A tak dneska je to moderní, že ty krajnic ofenzivní. No tak hele, už jsme to tady trošku jako nějak nakousli, ale jestli jste řešili v mládeži stravu, spánek, to trénování už jsme jako nějak zmínili ty individuály toho, ale třeba co se týče stravy, hlavně té stravy. Já jsem tohle řešil už docela od těch nejmenších let, protože mým vzorem byl odmala Cristiano Ronaldo a hodně jsem ho studoval a všechno, co dělal on, tak jsem dělal já, takže jsem se docela dost snažil soustředit jak na tu regeneraci, tak i na tu stravu, protože to s tím souvisí. No a tak nějak se to snažím dodržovat doteď. A ještě jsme měli nutričního jako takového specialistu s klubem, pana Suchánka, který nám měřil jakoby tuky v těle, svaly a tak. A podle toho pak sestavoval jídelníček každému hráči individuálně.
Jo, takže to máte jako v klidu, prostě nějakého poradce, který mu můžete říct. Ale... No, na míru to... já co se týče stravy, tak jsem takový jako, že bych ne, že bych něco dodržoval teda. Že jako, ale jako teďka se na to víceméně soustředím na tu stravu, než prostě jinak, no. Že, protože ta strava je hlavní na tu regeneraci a vše okolo toho, no. No jasný, no. No, tak a ten spánek teda, ty no, jsi jako říkal Ronaldo, Ronaldo nespím, tak... teda, který spí trošku jinak než klasický smrtelný. No to asi úplně nejde. Ale ne, no. Já mám takovou zásadu, že prostě každý den musím spát minimálně 8 hodin, protože pak prostě jsem ve škole, jo, na tréninku, jsem nepoužitelný. Furt bych spál a je to takový, je to špatný. A ty, Dané, spíš 8 hodin. Když je něco prostě večer dělá třeba, když dám na PlayStation nebo tak, tak prostě někdy prostě tu hodinu přetáhnu a jdu spát díl, že jo. Takže jako já ten spánek jako samozřejmě je to hlavní jako proces regenerace, ale jako nějak no, mě prostě jasný. Nevadí, když třeba budu spát o pár hodin dní. No, tak zmínil si PlayStation, jo, tak hrajete kluce. Já mám doma taky PlayStation. Říkám, není na to moc času, ale když je ten čas, je, tak samozřejmě ale dám FIFA. FIFA, to je jasné. No a co hrajete třeba? No, tak já jako takový nějaký různý novinky, které prostě vyjdou a tak nějak to... Hele, teďka... Tak co třeba teď? Jsem tam měl zapnutý, teďka ten nový, ta... Forza Horizon, co teďka vyšla. Ne. Jo, to taky. Jo, takže máš... Ne, počkej, no, to je na Xbox, na Forza. Teďka úplně... ne. Jo, ty myslíš to Horizon? Jo, v tamto. To, no. Jo, já... Ta ženská s tím lukem, já nevím, jak se jsem... Jsem ty šmaré. A jo, to taky to mám docela v plánu. No, já tak... No a ty, Davide? Mě docela baví Fortnite, musím přiznat. Že když je ten čas, tak si ho docela zahraju, mě to prostě baví. A tu FIFU samozřejmě, no, jinak jako já moc no, ani... Jasný. Tak ještě tam nejste, víš? No, ještě tam nejste. Není tam Hradec. Nebo jako, nebo takhle, oni vyšli nějaký peče jako na kompa, že jsou tam český týmy, že jo? Jestli o tom víte. To bude vidět Kuťa, teda úplně tohle. Jako ve FIFA, nebo... No, má v té 22, že nějaký týpek navrhnul, jako víš, to že jsou český nevím, týmy ve FIFA. Já teďka prostě. Jsem FIFA dlouho nezapnul, to mám většinou FIFA hrajem, když jsme někde na soustředění nebo na reper, když vemu ten PlayStation, tak většinou jako hrajeme tam, no, než abych hrál jako doma. No, tak se k tomu šoupnem rovnou, k té repre. Nebo takhle, já tady mám ještě otázku, jestli bydlíte doma, anebo jste někde na intru, no, co se týče kvůli doma. Rejně, jo. Takhle, já to mám s dovýžděním v pohodě, takže já si nemám problém. Nebo no, jako no. Vy nebydlíte přímo Hradce? Ne, oba teda. Bydlíme kousek, asi 15 minut od Hradce, 10-15 minut a... Jo. Takže dojíždíte normálně. Jo, tak to bychom měli. A... Tak jdeme na tu repre, tak já bych to nějak představil. David hraje za U18, Dan hraje za U19. Co jsem koukal, tak na Lejsport, tak vlastně u Davida, ta U18 tam má nějaký přáteláky, že jo? Kluby, to nevím, teď si nepamatuju. To pak zmíníš a Dan vlastně ten teď má docela důležitou část, protože se hraje kvalifikace o ano. Euro, že jo? Je to nějaká ta druhá fáze, ale... Jako, je to prostě rozhodující, když budete první ano, z těch čtyř, tak postoupíte. A máte tam, když tak mi pomož, jo? Máte tam Francii, Bosnu tak. A Švédsko. Jo. No tak začneme teda u Dana, ať to trošku taky střídám, tak co, těší se? Kdy tam přesně jedete? Konec března, v tuhle neděli teď. Už máme oficiální sraz. Takže jako samozřejmě na každý sraz, na který jsem nominovaný, tak se neuvěřitelně moc těším a chci tam podat maximální výkony, co jen to bude. A snad teda postoupíme do té další fáze. Jak snad prostě postoupíme. No a postoupíme teda jenom první, jo? Teda.
Tyhle, to je docela masakr, jako no. No, protože vem si, jaký tam máte týmy. V tý základní kvalifikace, co jsme hráli asi před... To nevím, kde se to hrálo, teďka asi před 3 měsícema, myslím. Tak jsme byli ve skupině bohužel druhý. No. Na skóre jsme prohráli proti Norsku. Takže nás to hodilo do takovéhle skupiny, no. No, jako ta Francie, to bude mazec. To určitě. No, každý ten tým, Švédsko i Bosna, to nebude jednoduchý, ale tak všichni věříme v postup, že jo. Budeme fandit. Víš nějak ty vado, já jsem na to koukal, ale teď si nevybavím termín, jestli 23 třeba. S Bosnou, 26. s Francií a 29. se Švédskem. Takže na každém zápase v podstatě záleží, že jo. A ještě teda zmiň, kde to budete hrát. Ale teď si opravdu nespomenu, to je delší název toho města, takže já teďka jako... No. To město zrovna nevím, ale vím, že to je ten Francie. Je to delší jméno toho města, no. Teďka se taky nespomenu. Tak jestli nám tady někdo třeba neporadí v komentářích. No to je jedno, tak jdeme k Davidovi. Tak ten vlastně hraje za repre U18. Ještě teda zmíním, že vlastně už teďko vyšla ta nominace někdy v pondělí, kde vlastně oba figurujete, že jo, že budete, že pojedete prostě na tu repre. A tak se zeptám teda Davida, vy tam máte zase nějaký přáteláky. My letíme teď do Španělska, ale... v neděli máme sraz, stejně jak má Kůťa v neděli. To mají teďko, myslím, reprezentační pauza bude a v pondělí pak odlítáme do Španělska, kde budou i s náma 4 týmy. Bude tam Norsko, Belgie a Severní Irsko a prostě v rámci takových přáteláků. Jo. V rámci přáteláků budeme mezi sebou hrát, no, o pohár asi, tak jako. Ale jako samozřejmě ještě to není nic tak velkého, jako hraje Kůťa teď. No a ty jsi říkal, že pak se jako přesuneš do vlastně no, protože hrajíš, jako do té U19. U18 budeme, že po létě U19 a Kůťa zase bude U20, takže se to všechno. No, pak zase my to mistrovství budeme hrát na podzim a takhle se to všechno posune. No hele, a jak je to vůbec s trenérama? To ani jako nevím, jestli vy máte pana Bejbla a Kůťa má pana Holubka, že jo? No tak jako ty trenéři zůstávají u těch U18, U19, no, se to šoupne jako vždycky vejš, že jdu s váma. Vždycky je ten daný trenér, myslím teda, na 2 roky. Myslím, že to tak je, že jako od U16 na to prostě nějaký ty přípravný jako kempy a tak. A pak se jde jako do té U17 s tím stejným trenérem do té kvalifikace na mistrovství nějaký. Nevím, nejsem si jistý, ale tak nějak asi to nějak jako vypovídá, no. Já taky moc nevím. No, taky právě nevím. Nevím, že fakt taky. Dobře, ta U21, to je normálně, že jo, tam je teď ten nově ten pan, nebo nově, no, on už je to taky delší čas. No, toho jsme měli pan Sukopárek, my, že jo, právě, takže... že jo, a U21 neměla trenéra, takže se to právě udělalo tak, že pan Sukopárek šel do U21 a my jsme zůstali bez trenéra, takže teď máme nově pana Radka. No a přijde mi, že ten pan trenér Suchopárek docela tu 21 zvednul, teda co jsem viděl nějaký zápas. Jo, hrajou jako... dobře, my jsme se na ně byli i podívat, když hráli v Budějovicích. Nevím teď, proti komu to už bylo, ale hráli fakt super. Jo. A... No, oni tam měli nějak Anglii, že jo? Asi ale myslím, to ne, Anglii to určitě nebyla. Teď nevím, kdo to byl přesně, ale hráli dobře, hráli pěkně. Vyhráli 1-0. No, oni... No víš co, hlavně teďko ti tam přijde plno nových kluků do té U21, co jsem koukal, tak se ten tým dost jako obmění prostě, no. Takže zase musíš pracovat s novejma klukama, že jo, není to tak jednoduchý, no. No hele, tak mám tady na vás otázku spolubytující na repre. Ty máte nějaké no tak když jsme byli na repre, když jsme byli na repre spolu, tak, zajem, tak jsme byli víceméně pořád spolu. Jsme byli spolu, no. A od té doby... No, od té doby tak nějak jakoby, oblíbenýho, nevím, prostě nějak, když jsme dobrá parta v té repre, takže když se prostě domluvím s nějakým prostě tím, tak jako jsme na tom pokoji, no. Ale víceméně teďka jsem s Jurasem, Matěj Jurásek se jmenuje, takže jsem tak s ním na pokoji pořád.
Jo, takže jo, to spíš jako o domluvě, anebo vyrazuje se to nějak, jako, že ti řekne, hele, ty budeš tady s tím. Jak se ty daný hráči domluví. No jasný, no. A já znám, no a ty od Dave. Sedláčka, jestli se dívá na tohle, stream, on mě říkal, že se bude dívat, takže tady, s tím jsem zrovna... No, zahrlit jsem ho tady, no. S tím jsem zrovna většinou na pokoji, no. Ale jak říká Kůťa, většinou je to po domluvě, takže se to střídá. Jak se kluci mi domluvíme a kdo, záleží, kdo jede. No a počkej, a vy jste byli teďko, asi jste byli jako normálně na přípravě s Hradcem v létě. No. Myslíš, v létě jsme nebyli. S Ačkem. Já jsem tam to byl, ne, prý v Ačku jsem šel v prosinci. A já v lednu pak. No tak to je jedno. Jo, no počkej, ne tak v létě, tak zimní. Zimní přípravy jsme tady, no. Sorry. Zimní, no. No a kde byl Hradec vůbec? Turecku jsme byli. To ani nevím. No vidíš, tak to, tak tam, jak to funguje v Hradci, jako s tím prostě s tím spolubydlením, taky si řeknete, anebo si řekne, že jste tam byli jako vlastně nový mladý, jo, takže jo, jste byli spolu. Jo, byli spolu. Jako. Ale jo, ale jo, to, je to taky takové o domluvě. Ale prostě kdo každý dohodne na tom pokoji, s kým je, no. No tak ještě prolítneme to zimní soustředění. Sorry, já jsem se zimní neletí. Tak... Je to asi jako o trošku nějaký stupeň vejš než nějak no, než to 19. Jako já jsem to asi. Právě už jednou říkal, že jsem si myslel vždycky, že to je třeba o level vejš to Ačko, ale je to fakt třeba o 3-4 levely, je to vidět, že už to jsou prostě profíci natrénovaný, který jako jsou výborný, takže bylo to náročné soustředění, celkově příprava byla náročná. Takže jsme pak letěli s nima, nejdřív jsme hráli nějaký přátelský utkání v Hradci, to byla ta zimní příprava a pak jsme letěli do toho Turecka na soustředění s Kuťou. Tam jsme měli, myslím, 3 zápasy nebo 2, Kuťo? 3 jsme měli. 3, no. A jako byly to všechno kvalitní soupeři. Byl tam jeden tým z Ukrajiny, z Rakouska a z Polska. A proti Ukrajincům jsme remizovali 1-1. Proti Rakousku jsme prohráli 3-1, myslím. Nebo 3-1. No a proti těm Polákům jsme vyhráli 2-1. Všechno to bylo prvoligový týmy, takže no a jako kvalita tam byla velká. No hele, já jsem, nebo takhle, kdo sleduje Fortuna Ligu, tak teď jako kolikátý jste v tom, v tabulce, jako teď asi nedám, ale stejně, jako postoupili jste z druhé ligy, takže a furt jako útočíte v podstatě na přední příčky tabulky, tak v čem to je? Proč jste tak dobrý? No, tak já nevím, je to víceméně prostě, že už hlavně Hradec v té lize byl, takže už nějaký ty zkušenosti tam byly. A prostě trenér, který přišel, pan Koubek, na tu novou ligu, takže vybral rozestavení 3-4-3, což si myslím, že je jako výborný rozestavení. A kluci to zvládali úplně. Zajímavé, takže pohodě. No a ty bys si spíš šel na toho stopera nebo na halfbacka? Teda? Trenér mě tam jakoby víceméně mě dává na toho levýho halfbacka, ale když je potřeba, tak normálně na stopera. Jako ten halfback by byl u tebe zajímavý, si myslím. Akorát jako no, než nám by se vykašlal na to brání. To je jiný, no. No a Davida se asi ptát, jestli tam může křídlo i hrát. Jako právě vždycky jsem dřív hrál, to máš dobrý, dřív jsem hrál vždycky hrot, takhle jsem v podstatě vyrůstal. A právě teď, jak jsem přišel do Ačka, tak prostě hrot většinou má mít aspoň 1,90 m a trošku takové jako prostě víc musím, já mám takový jinačí styl hry než klasický hrot. Třeba u nás je hrot Váša, ten je úplně výborný, takže teď právě proto i hraju kraj většinou fáčku, protože na hrot to není úplně tam ono, co by potřebovali. No tak uvidíš, že jo, že pan Koubek postaví. No hele, další otázku tady máme, jestli jste měl nějakou nabídku ze zahraničí, ať co se týče nějaký zahraniční stáže, anebo čistě na přestup. A jestli se o tom můžete zmínit, to je taky další věc teda. No tak já jsem měl
myslím, že to bylo v 16, že jsem měl jít na stáž do Empoli, ale kvůli tomu, že prostě vypukla korona, tak kvůli tomu jsem tam ani neodjel. No jasný, no. No počkej, takže no 16, tak je ti 17, tak no, prostě před rokem, tak to byl před ten covid. Spíš, protože už takže bude 18, takže to bylo jo. Spíš před 2 rokama. No, takže prostě kvůli covidu to teda nevyšlo. To je škoda, ty vole, do toho Empoli, to jako, tam snad byl i ten Čvančara, mám pocit, jak teď hraje za Spartu, že jo? Nebo to asi nevíte, to je jedno. Tak ten tam byl taky za nějakou U19, mám pocit, nějaký stáži. Já jsem no jako a ty, Davide? Stáž nebyl domluvený, takže já ne. Nebo teda jako stáž, jako myslím obecně i nabídky, dejme tomu třeba jako z českých klubů, jo? Nemusí být jenom ten, to zahraničí, jo, jako. To jsem nějaká měl, Sparta já jsem měl, třeba. Když jsem byl menší, když mi bylo 15, ale nedopadlo menší, to kvůli tomu, že já jsem chtěl, ale ještě mamka nechtěla, že jsem na to ještě moc mladý, že chtěla, abych ještě byl doma, protože to bych byl furt pryč, takže jsem nešel. No tak ono, když jste hráli na těch vesnicích, tak to je jasný, že a třeba jste nějak vynikali, tak prostě ty přední český kluby takhle, víš co, šahaj po těch kulkách. Tak hele, co tě ráno nutí vstát z postele a něco dělat? Aby mi neujel vlak. No, tak to je dobrá odpověď. No, a ty dobře. Aby mi neujela mamka do práce, no, takže... Tak to by vám neujela prostě doprava, dobrý. No, tak to tady dáme na ty cíle, že jo? Na vysněný ligy a oblíbený hráče a takovýhle věci. Tak Kuťo. No, tak jako vysněná liga jako určitě nějaká prostě ta top z 5 lig, co prostě je. A protože to hlavně na té nejvyšší úrovni, co to půjde prostě za pár let. A můj nejvysněný tým je prostě Real Madrid. Fandím už od malička a je to prostě srdíčko. Koukal jsem na to PSG s tím Realem. Byl to krásný zápas. ale vlastně ten Benzema to, když tam ještě hrál Ronaldo, mám pocit, tak to furt bylo, jako já nějak Real extra nesleduju, ale to furt bylo, že Benzema není nic moc, ať koupí novýho hrota. A teď vlastně ten Benzema, jako co odešel Ronaldo, no, tak už se neskutečně zvednu. Tam bylo jako takový to, že prostě Ronaldo byl takový, že furt zakončil a chtěl furt góly a prostě tomu Benzemovi tam nedával moc příležitost. Takže jako... Benzema. Takže, ale teď jako je opravdu, opravdu dobré. Opravdu. Tak, no a ty Dave, tak můj největší vzor je od mala Ronaldo, no já k němu zhlížím. Jako můj tým, který mu prostě fandím už od malé Real Madrid. A samozřejmě vždycky fandím tomu, opa, kde ten Ronaldo je. Když byl v Juventusu, tak jsem fandil Juventusu. Odešel, takže hodně sleduju Manchester. Je to hlavně kvůli prostě Ronaldo, no. A... no. Takové, no. Takže máš těch no, tak toho zrovna úplně ne. Ten to zrovna trošku kazí v tom Manchesteru, ale no, jo, tak někdy má ty světlý chvíle, kdy hraje dobře. Kvalitní obránce. Jo, za 80 milionů eur určitě, jo. Lester za to postavil nějaký tréninkový centrum, ale to jsem nedávno viděl jedno video, to je velmi zajímavý. Ale to jsem se ještě vlastně zeptal na zázemí vraci, že jo. To mě vždycky zajímá. A stadionu, člověče, počkej, no, na to jsem se ještě nezeptal. Takže než jdeme na to zázemí, máte taky nějaký jako Leicester, nebo jak to máte se zázemí? No, tak taky jde. Jo, tak zázemí v Hradci. No, začíne. Zázemí v Hradci, když jsme byli právě ještě s Kuťou v tom dorostu, tak jako musím říct, že všechno bylo super. Jediný co, takže jsme vždycky měli kabiny tam, kde hrajeme zápasy, ale tréninkové hřiště bylo asi kilometr dál, takže jsme vždycky měli sraz v kabině a pak jsme dobíhali kilometr na trénink a zase kilometr zpátky, takže to bylo takový jediný mínus, ale
No. Že kardio předem trochu. A mělo to své výhody, že jsme nemuseli dělat nějakou rozpičku a rovnou jsme šli na míče. No. No a teď v tom Ačku teda. No tak teďka v tom Ačku, jak je rozbořený stadion, takže už se krásně staví. No. Takže je to paráda. No počkej, staví, no. Jak se tohle staví už dlouho, to je taky jako roky, on se zboural asi víc, nevím, 5 let zpátky a teďka se staví asi půl roku, možná rok, takže ono zase taková doba není. A za jak dlouho? Příští rok v květnu by to mělo být. Říkají za rok, no. Příští rok, jo. No a ta Boleslav je od vás jak dál? Hodinka a půl cesty, možná autobusem. Takže prostě hráči trénujou, nebo jako vy, že jo, trénujete normálně v Hradci a jezdíte prostě na zápasy. Jako my to máme rozmístěný, takže trénujeme někdy na Malšáku, tam je vedlejší hřiště a na trávě a když už to prostě ta tráva je taková jako rozbořená, tak prostě máme dohodnutý jiný hřiště, kde prostě autama přejedeme a tam trénujeme a zase odjedeme do kabiny. No a vlastně kolik jezdí třeba fanoušků do té Bolky jako Hradce? Tak. Máte nějaké, jako jestli je to třeba, jestli vás podporují takhle fanoušci, když jo, je to prostě Boleslav? Jo, tak hotel máme. Oni dokonce mají bus, který jede vyloženě jenom pro fanoušky, pro náš hotel z Hradce do Boleslavy před zápasem. Takže vždycky tam nějaký fanoušci jsou. Tak já nevím počet, ale přibližně třeba 500 fanoušků na... Každý zase záleží, jaký zápas to je. To je dost. Když se hraje se Slaví, tak teď, když jsem byl na lavice, to byla neskutečná atmosféra, jako lidí tam bylo hodně, hlavně úplně celý plný kotel ze Slávě. A jako v Hradci taky byli fanoušci a chtějí taky podporovat hodně Hradec, takže jsou taky dost slyšet. No ale jako ta Boleslav to má snad 5 000 nebo kolik tam, já když jsem tam byl na Boleslav Sparta, tak už mi neprodali lístek na sezení a musel jsem tam na stání, jako jo, takže tam tyhle zápasy, no taky to tam prodávali za 5 kg, že jo, na Boleslavi. No. Ale to já nevím, jako jestli má Hradec i Boleslav, jako pak jiný ceny lístků, víš, jako, nebo to nevím, jak to tam, to asi taky nevíte. No, tak tady mám ty značky, tak vlastně zmíníme, že David Jurčenko má spolupráci s Puma Football. Jo, tak celkově s Pumou, no. Tak jak... No, nebo prostě s Pumou. A jak se k té spolupráci, kdo ti to nabídl, jak se to s Pumou dostal? To bylo těsně předtím, než mi bylo 15, tak samozřejmě to šlo přes agenta, že mi agent řekl, že má Puma zájem se mnou jako navázat smlouvu na 3 roky. Takže jsem to samozřejmě jako ze začátku jsem to jako moc nevěděl, jako jestli to mám brát nebo ne, ale teď jsem za to opravdu rád a každému můžu jenom doporučit. Teď. No tak samozřejmě nemůžeš říkat všechno, že jo? Ale když bych se tě zeptal na nějaký detaily, co to vlastně obnáší, že máš tu smlouvu, co dostáváš, tak smlouvu mám, nějakou jsem podepsal na 3 roky, od 15 do 18 let, teď mě bude končit, teď v létě. A obnáší to, že prostě jsou tam hodně podmínky, že nesmím nosit žádný jiný značky, než je Puma. Jako je Nike, Adidas, to se nesmí. Samozřejmě, když mi to dávají, tak to je pochopitelný. A No, určitě nějaký pokuty tam byly, a když že, asi, posílají nový modely kopaček, tak chtějí určitě za to nějakou propagaci, takže nějaký fotky na sociální sítě a celkově, když dostanu věci, tak jako určitě by bylo fajn, že bych v tom chodil, nebo abych v tom chodil, že jo, takže jo, ale je to super. To by bylo. Z začátku jsem moc jako tu Pumu, jako ta Puma ze začátku mě přišla na to oblečení nic moc, ale teď musím říct, že se to rozjelo skvěle a jako mám opravdu rád i oblečení, boty a kopačky, všechno, jako jsem maximálně spokojený. Jako ty designy rozhodně zlepšovat. On hodně udělal i ten Neymar, jak přišel právě k Pumě, takže právě proto to tak i jako stouplo mi přijde.
A jaký máš ty dané oblíbený značky? Nebo jsi s ním taky třeba nějaký náznaky, Jo, určitě měl jsem to nějakýho náznak takhle? stejný jako Dave, ale prostě já jsem ty Pumy vyzkoušel jako kopačky, co jsem hlavně chtěl, protože mě vždycky seděly Adidasy, prostě jsem byl vždycky Adidasový. A pak jsem si vzal na nohu jakoby prostě tu Pumu a vůbec mi to nesedělo, co se týče prostě nějakých dlouhých balónů a takovýchhle věcí. Takže jsem zůstal jako u Adidasu. No to je taky další věc, aby ti ty kopačky seděly, že jo? Protože pak s tím máš spolupráce, nebudou ti No, sedět a jako ono to je co, většinou veď? tak, že ze To je docela začátku blbý. to vždycky posílá jako aby jsem si to zkusil, nebo celkově na zkoušku, A aby jsme zkoušku si to asi. zkusili. A právě mně se poštěstilo, že mi všechny ty modely jako sedly dobře. Takže i tam jsou, myslím, teď dva modely. Model Puma Future a Puma Ultra. Oba jsou jako super. Já mám rád oba modely. Nemůžu si vynachválit oba. No tak to zmíníme rovnou teď, když se to hodí. David byl tak ochotný, že tady pro vás uspořádáme zítra soutěž o kopačky Puma Přesně, Future říkáš to Z. Říkám to správně. dobře. Vlastně o podepsané kopačky. A no, takže v podstatě se zítra můžete těšit na soutěž s Davidem Jurčenkem. Všechny podmínky najdete zítra ohledně té soutěže. No tak to byla taková odbočka jenom. A co tady ještě máme? Tak vlastně dneska se hraje zápas za hodinku. Ne v Lincu, ale někde u Vídně to je. Hraje Linz ze Slaví. Tak se vlastně zeptat, jestli sledujete takové jiné kluby nebo Evropskou ligu, konferenční ligu, ligu mistrů a jestli se dneska budete koukat na Slávku. Určitě tak nějak to sleduju, jakoby prostě co se týče té úrovni prostě nejvyšší a snažím se tam něco přiučit v těch zápasech, co oni hrajou, jaký tam mají prostě různé možnosti a všechno možné. No tak kdo se ti třeba líbí, dejme tomu, nebo počkej takhle, kdo se vám obou líbí z České ligy, řeknu. To je takový váš, no jako ne úplně vzor, ale prostě od koho se třeba něco můžete jako naučit třeba, nevím. Ale tak ne, že bych měl jako úplně Něco vzora, přijím. ale prostě tak No ne, vždycky, jako tak. když je nějaký takovýhle zápas, jako třeba Sparta Slavia nebo něco takového, tak hlavně sleduju ty posty, na kterých se hejbu já, abych se tomu prostě něčemu přiučil. Takže, Já nevím, takže co ještě tam hráč. moc je, takže tam vždycky se tam nějak Prostě motá, nevíš takže ty nějak hráče. neřeším tím. Jo, Nějak takhle, kdo se tam no, já sleduju motá. asi nejvíc Adama Hloška, protože hraje přibližně stejný post jako já. A je takový můj i vzor v České lize a samozřejmě třeba v české reprezentaci Patrik Šik, který je sice teďka v Německu. Takže tak nějak celkově. A kolik vůbec měříte, kluci? To jsem se vlastně nezeptal. Kuďa, kolik? No, Ty vole, tak... No, tak já měřím 184 cm. Já měřím 181. Davide. 181, no. Jo, no dobře. Takže Hloška a Šika, jo, no tak jako to jsou Je to naši tak? nejlepší asi útočníci, že jo, dejme tomu. Takže vlastně Hložek, ten ti zahraje i Jo. podhrota, hrota, křídlo, že jo, takže jako... No a počkej, a měl jste třeba tu čest si zahrát proti Neměl, Adamovi, neměl. nebo... Ne, hráli jsme, on je... No, on To je, je jako myslím... starý, že jo. Tak on byl vždycky posunutý Jo, asi, on že je, jo, ale myslím, o dva jako... roky starší než my, tak třeba kluci z týmu 2003. Nebo No, počkej, on je myslím, 20. nevím teďka přesně. Už je 20. Jako je to možné, je to Třeba možný, kluci z já týmu nevím. hráli proti Karabcoj, Já furt finále beru jako mě. 2003. Tak to je 2003 Karabec. Nebo jo, tak on je 20, tak Jo, Karabcovi jo, 18 asi, no. No a hráli kluci proti Adamovi a, nebo jako no, proti no, hráli, Karabcovi. když hrála Sparta, že jo, Sparta s Hradcem, tak hráli tady dokonce v Hradci, tak jsem viděl, myslím, jedno video od toho, takže právě proto si to pamatuju. To je Martin je ti jasný, dobrý, je nebo? výborný. Hraje dobře.
No ne, tak jako každý si nemusí myslet, když tady máš plno fanoušku, který kritizují Hloška, že má na týmy jako už se někoho nedal, třeba na jako Karvinu, ale pak třeba při derby není vidět, že jo, to je každýho názor, jako jaký je ten hráč. Třeba pochopím Hloška. Já jako, si myslím, tak, že jako Hložek je takovej fotbalista, tady nebyl hodně dlouho, si myslím, v Česku, jako takový obrovsky talentovaný, takže si myslím, kdo ho sleduje jako díl, no. Tak no, taky už dlouho nebude, ale ale tak může se stát cokoliv, že jo. Něco se Spartou vyhrá, no, no, takže uvidíme. No ne, no tak jako furt jsou World Cupu, že jo. No, ve finále. Páma ve no, finále. Finále je vyhrátnem, no. To by asi trošku úplně nefandili, si myslím. No a aby jsme se vrátili k té Slavce teda, takže Dan už to řekl, že sleduje nějaký hráči, co se motají v té Spartě Slavy, kdo zrovna hraje. A jo, já taky právě, teda, když hraje ten třeba Hložek právě v té Spartě, tak ho hodně sleduju. Nebo ne, jako myslel Slavku. Jo, takhle, jako no všechny zápasy určitě jim držím palce. Je to zase nějaká taková reprezentace český jako republiky celkově, ta Slávě. A moc se mi líbí, jak hraju pod trenérem Trpišovským, takže jim držím palce. Tak je to 4-1, že jo, tak to by nějak mohli doklepat. No. První zápas byl jednoznačný v celku, takže si myslím, že už to zvládnou dneska. No a co třeba říkáš na toho, na Jirku Sora? Na Jirku Sora? No. Znáte Jirku Sora, ne? Já to upřímně taky nevím. Vůbec. No, Jira Sor, ne? Šel z Baníku přece do Slávy asi za nějakých 30 milionů, což jako dost. Já nevím, fakt. Nevíte, jo? No dal teďko vlastně... Nebám se, jste viděli ten minulý zápas s tím Lincem? Já jsem Slávy viděl. On dával 2 góly, ten... Sor, jo, tak to vím, no, co sor, myslíš. No. Toho vím, jo. Já myslím, že se jmenuje jinak. No já jsem řekl Jirka, protože to je jako řekl snad někdo ve Slavě mu řekl jako Jirko, jo, a on to ve Výřivce, víš, jako to bylo jako takhle, ale právě dělám srandu, že Jirka Sor, ale jako zajímalo mě jenom tvůj názor na něj jako na útočníka, protože Jirko je jako prase. Já si právě trošku dynamický, připomíná jako moji hru přibližně, že máme tak jako podobnou, že není až tak vysoký, jo, taky jako já taky nejsem nějaký extra vysoký, takže no. Já on taky hodně jde do rychlosti, což je jeho největší přednost, takže jako útočník jsi taky skvěle chytil se, takže držím palce, ať mu to střílí dál. Takže seš hradecký Jirka Sor. Dá se to tak říct. No a co ty dál, ty ho znáš? Já viděl jsem nějaký góly. No tak jo, hele, ještě teda tady zmíníme jednu věc, že vlastně Dan měl co dělat, aby tenhle to, který vůbec stihnul. A že, no a ne, tak jako to je zajímavý, že no, jako to, chodíš no, jako i na brigádu. Ale já to mám víceméně jako praxe. No jo. Že máš jako od školy teda. No ne, tak já jsem myslel, jako, že jak jste dostali už teďko ty smlouvy v tom Hradci, že jo, tak že vám tam nabídli ty miliony, víš, tak jsem jako myslel, že už to, že nemusíte chodit na brigády takhle, nebo... Ne, to je samozřejmě sranda. A no, tak hele, jsme to tady probrali asi tak nějak všechno. Já ještě s tej koukami stojí, nebo ještě teďko pište lidi v chatu, jestli si chcete nějakou teda normální otázku, prosím. Abych tady mohl něco z toho vybrat. Já se ještě podívám tady. Jak je váš nejoblíbenější stadion v Česku a ve světě? Ještě jednou, prosím. Oblíbený stadion v Česku a ve tak světě? Tak pro mě to bude určitě Santiago Bernabeu, no. Jako Real Madrid stadion, že jo? A Old Trafford, taky se mi líbí ten stadion. A v Česku stadion. To bude určitě stadion teďkon v budoucnu Hradce. To bude nejoblíbenější a líbí se mi dost Letná.
Pražská. Jaká? Zlínská, ne? Já vím. Jo, no ne, že máš. No. Jo. No, tam Zlínská se ti nelíbí, ne? Ty vado. Jaký hejt na Zlín tady, jo? Počkej, jsem to chtěl říct, jo? A orientačně, kolik ten hradecký stadion má mít kapacitu, nebo ne? To nevím, jako to ještě nevíte. Já se to nějak nepamatuju, ale jako ty nákresy ohledně toho, jak to má vypadat, tak to vypadá opravdu, opravdu pěkně. Opravdu nevím, ale asi nějak takhle tohle číslo bude tomu, no. No, a ty jo, ne? No tak samozřejmě, úplně stejně jako... jako dá se, že to je úplně stejně jako Dave, no. Já jako opravdu nějak jako to... Nějak se jako v tom nevyznávám v těch stadionech, takže... Takže tak. Strašně něco... No, ještě jste někdo ptá na Honzu Mejdra. Tak on je. Honza Mejdr, to je opravdu blázen do toho fotbalu. Je neuvěřitelné, opravdu je fakt neuvěřitelné na to, že to je youtuber, dá se říct, že i někdy streamuje na Twitchi, takže je to, je opravdu dobrý, fakt je dobrý. No jako, ono to není asi sranda ukázky. No, já se taky právě dím, že on jako natáčí ještě různý videa do toho a tak, takže opravdu klobouček dolů. A jako názor na něj z pohledu člověka, tak je opravdu... skromný a prostě má pokoru a v pohodě je milej, v pohodě. Přesně. No nebo takhle, on je to tvé... Jo, říkám taky, já souhlasím s Kuťou, skromný a pracovitej kluk. Jakože fakt žije tím fotbalem, je to vidět. No, jakože není nějaký nafrněný, že má... Úplně se chová jako obyčejný kluk, normálně, který má rád fotbal. Takže... Je hrozně v pohodě. No, jo, že vlastně dané dvoje to tvé pozice, že jo? No, nebo úplně jako nevím. No, jako jasně, no, ale jestli si třeba k němu nejdeš pro nějakou radu, třeba, no, spíš se jako tak neradí, nějak orientuju, jako co on v tom zápase dělá. Jo, hele, tady je docela dobrá otázka. Vlastně on teď vydal nějaký jako videa tréninkový. Nebo ne jako tréninkový. Posilovací, no. No, posilovací. Porá. Tak jestli třeba i jako, toho jako... Jako vždycky ty jeho videa zkouknu, co se týče jako nějaký rady do toho fotbalu, co mě může zlepšit a tak a jako určitě se taky tím nějak jako se snažím jako touhle cestou pracovat. No, takže vždycky vyjde nový video a vy na trénink. Ty vado, Honzo, dobrý video, mega tě cením. No ne, tak jako zajímavý, protože jako aby tady byl nějaký fotbalista youtuber, myslím, že už nikdo takovej snad není. Nebo nevím, jestli bych na někoho nezapomněl. Ty jsou tady rapeři nebo takhle, ale youtuber přímo. Já jsem teda osobně zkoušel cvičit podle toho jednoho videa, myslím, co dával na břicho, co dával na YouTube. A jako určitě doporučuji. Ráno jako to zacvičit nezabere moc času. A myslím si, že to určitě zlepší, jak celkově vzhled té postavy, tak i jako sílu celkovou. No já úplně nevím, na co ty videa byly jako zaměřený, víš? On jich tam má víc, ale má tam hlavně video třeba jako vyloženě tam má plenky 4-minutový, že to může udělat každý vždycky po ránu, když vstane a pak stejně půjde. No tak to nevím. Plenky, no on tam to má, střídá, myslím, 6 různých plenků a prostě a každý plenk, myslím, tam má na 30 vteřin a je to super. Všechno najednou. Tak hele, tak asi kouknu nějaký poslední otázky. No tak jako nějaký vaše cíle, čeho chcete dosáhnout, to už jsme tady na to nějak jako už řekli. Jaký máte názor na Plzeň? Teďka vám musím říct, že hraje skvěle, že jako má našlapnuto dobře na výhru ligy. Vždycky silný soupeř, no, jak v dorostu, tak i ve chlapech. Takže
Hele, ještě tady mám poslední otázku na Dana. Pojdej. Abych na to neprasknul teda. Jako půjde tady, ještě byly nějaké otázky ohledně nějakých holek, ale to vás tady nebudu dusit, ale chci se zeptat, že Dany, teda teď nevím, to byl David nebo Dan, tyhle. Ale myslím, že Dan. Jo. To je něco na YouTube. Mám tam takový starší video jako malej, no. Yeah. No a už jsem si chtěl, bylo tam jedno video, taky to na YouTube. Jedno video, jo, a to jsem chtěl jenom tak prostě z hypu, že prostě jsem myslel, že se třeba k tomu nějak dokupu. Ale prostě to bylo jako malinké, že jsem nevěděl, jak to prostě funguje vůbec, takže jsem to tam nějak dal a neřešil jsem to. Takže nebyla Gonza Mejdele, že jsi tam ukazal. Opravdu ne, to bylo tak 6 roků, 7. Jsem opravdu ne. No tak jo, kluci, tak nám to vyšlo zhruba na tu hodinku. Tak já vám moc děkuji, že jste se dostavili na stream. Taky děkuji. A vlastně vám teďko držíme palce, protože vás čeká ta repre. Tak ať porazíte ty týmy a ať postoupíte na to, že jo, na to euro. Bude to těžký, ale tak snad to dáte. A u tebe, Davide, no tak taky pak vlastně přechod do té U19, že jo, tak jako teď na těch přátelacích asi moc nezáleží, jo, ale jako jsme furt, víš co, furt, přesně tak, furt no, prostě musíte snažit, jsme furt vidět, jako všude, je to natáčený prostě na kamery, takže jsme furt jako mezi lidma, takže musíme hrát dobře a hlavně je potřeba se zlepšovat, aby jsme pak se dostali do takové úrovně jako Kůťa teď v 19 a mohli jsme hrát o co nejvyšší příčky. No, ale ještě poslední otázka, to mě tak napadlo, pak už to ukončíme. Vlastně práce s videem. Jestli se to teď nějak jako hodně zvedlo, jestli trávíte víc času na videu. Určitě. Ať už v repre nebo teda, my jsme byli v dorostu, tak jsme měli vždycky v týmu, nebo v týdnu jeden den, kdy jsme se šli podívat na video u protivníkovi a teďka v Hradci opravdu už třeba, když se hraje v sobotu, tak už od středy chodíme každý den na video. Třeba to je docela dost. A půl jak hodinky. To je třeba dlouho, jako to video? Kolem hoďky většinou, no, záleží, co trenér nám chce. Jeden poločas většinou s chlínem. Jo. Já jsem někde čet, že vám to pan Hejkal to nějak jako dává taky taky stříně, on, pan Hejkal je jako v tomhle opravdu odborník, takže on nám řekne, jako kde prostě bude ten zápas hrát a prostě všechno možný, takže to je jako klobouk dolů. Takže spíš to má na starosti jako pan Hejkal, teda než pan Hejkal to má pan Koubek. Čtotek, nebo prostě vždycky jedno to video se veme a pak pan Koubek si tam prostě veme nějaký videa a komentuje. Jo, a máte to teda jako, jo. Že si vás pozve celý tým, že jo, vykoukáte na video. A nebo i třeba někdo pak jako u golmanů, to vy asi jako úplně nevíte, ale nebo jestli jako u vás přímo na tu pozici, víš, že to s vámi jako rozbírá. No, můžeme tam za něj dojít a jako zeptat se nebo něco, jako, že ona už věci ukáže, ale jo, to musí tedy jako iniciativy teda. Většinou nás si většinou si nás třeba pozvou jako zpětně, když nějak zápas se odehraje a jsou tam nějaký chyby, tak každýho hráče, co se mu na tom třeba trenerovi nelíbilo v tom zápase, tak to ukáže tomu hráčovi, no. No tak jo, kluci, tak to byla vlastně poslední otázka. Děkujeme moc. Hodinku máme za sebou, tak teďko hurá fandit Slavy. Ještě takový detail, teda já to teďko snad uložím a nahraju to na YouTube, takže kdo jste to neviděl celý nebo tak vám pak dám stories, že to najdete na YouTube. Tak já vám děkuju a mějte se fajn.